účastí zahraničních profesionálů z módní branže ověnčený v březnu a září v Praze probíhající Mercedes-Benz Prague Fashion Week je atraktivní scénu k prezentaci kreativity nejen pro vybrané návrháře, ale potažmo i pro řadu diváků přehlídek. Bohužel ne vždy adorovanou extravaganci jistí vkus. Ona totiž potřeba odlišit se, zaujmout, je bruslením na tenkém ledě, kde trojitého Rydberga dá, obrazně řečeno, málo kdo. Šaty ukořistila na blešáku a nůžkami upravila. Čáry na těle nejsou kresbou fixou, ale tetování. To, co vypadá jak závojček, je čelenka do sprchy. Zatímco tyto kousky v roli artefaktu byly zapakatel, ve vídeňském butiku koupaná párka stála 30 tisíc. Kabelka Gucci čítá 68 tisíc. Cena bot z loňské limitované kolekce H&M zůstala utajena jako nositelky věk. Ona sama odhadla outfit kolem 100 tisíc s tím, že se umí obléknout i za pár stovek. Evače mě baví a i když jsem ji zažila v outfitech, které mě mnohem víc nadchly, považuji ji spolu s Inou T za výjimečnou osobnost tuzemské blogerské scény, k níž jako takové chovám despekt, neboť většina jejich příslušníků nudí, nemá koncept a bez vlastního názoru kopíruje svět. Darina se učí jazyky ve Vídni, chystá se v Praze studovat mediální komunikaci, do řetězců masově světové konfekce prý chodí málo, nakupuje zde nárazově a raději loví parádu v secondhandech. Odtud má i džínsy, zatímco denimovou bundu zdědila po strýci. Rolák je buchový odkud, psaníčko a textilní pink boty z Manga. Transparentní slupka černých šatů ze Zary. Darina na adresu své krátce řekla, že svršky zkombinovala tak, aby se v outfitu cítila dobře a odrážel její já. Pokud to tak je, pak slečna představuje chaotickou rozpolcenou osobnost. Za mě hrůza korunovaná páskem stahujícím bundu z denimu. Křehká Kristýna příliš sdílná nebyla. Z jejich pár vět vyplynulo, že má nejraději streetovou módu v čele s pohodlými džínsy. Nakupuje v secondhandech i konfekčních řetězcích. Měsíčně prý utrácí do 10 000 korun, což je nejen na studentku závratné vydání za hadříky a jejich doplňky. Tento outfit, včetně z malířského plátna stvořených květy posetých balerín, pochází od kamaráda Martina Kohouta, jenž vystudoval na střední soukromé škole fotografii, ale touží být návrhářem. Příliš cukrkandlově růžové i na něžnou slečnu, řekla by. Gala večerů hodná látka zajímavě stříženého topu se s materiálem sukně tříská, navíc konkurenci křiklavě efektních střevíců, zde je sofistikovanost nulová. Mladý muž do obchodů téměř nechodí. Parádu nakupuje jednou, dvakrát do roka, když si na ní našetří. Na Google ani Seznamu.cz se o něm, co by návrháři, nic nerozvíte. A na Facebooku uvádí, že vystudoval střední školu fotografie, filmu a televize. Své modely šije z malířského vlastní malbou poznamenaného plátna, ale šedý outfitu jednoznačně dominující kábit má půjčený od kolegyně návrhářky. Je teplý, klidně by v něm chodil den co den a nejvíce mu na něm líbí navraná ramena. Outfitu dominující velkoryse pojednaný svršek z naaranžovaných metrů látky, jenž Martin nazývá kabátem, a já spíš kutnou, bezesporu upoutá, ale výstřednosti nenatchne. Na muže zvlášť. Začínající tvůrce v něm vypadá jako bezprizorný mnich. Motýlci výstřednosti k Mercedes-Benz Prague Fashion Week patří. Bohužel značná část z nich jsou mury pálící si svoje křídla pod lampou nevkusu. Jejich krátce postrádají koncept, uměřenost ve jménu cíleného efektu. A hlavně, oni si mnohdy pletou extravaganci s kreativitou.